Vítám vás u dalšího informativního videa a včera dne 13. prosince vyšla z předběžného přístupu kniha Démonu Bukovný Monc, polská papírová diablovka od vývojářů Stinklung. A toho dne navíc češtinář Jetro dokončil češtinu, takže hra má plnou... plnou češtinu, plnohodnotnou. Je to neskutečně krásný pocit hrát tuhletu diablovku v našem rodném jazyce. Takže všichni si můžete nyní díky Jetrovi užít. Odkaz na češtinu dám do popisku videa, takže kdo můžete a máte tuto hru, tak neváhejte a stahujte češtinu. Kdo budete moct, tak... Jetrovi nejen poděkujte samozřejmě, ale třeba i přispějte nějakou tu korunku. Ještě jednou díky moc, Jetro, a já se s váma loučím u dnešního krátkého informativního videa a zase příště naslednou nejen třeba u knihy Démonu Bukovný Monc z Polska, ale u nějaké jiné diablovky nebo u nějaké jiné velice zajímavé hry. Mějte se krásně a hrajte česky. A ještě jednou, Jetro, díky moc. Vážím si toho. No my všichni si to vážíme, určitě. Díky. Mějte se fajnově, lidi. A zase příště tady u mě na kanále.